Lukáše, stal jsi se kmenovým hráčem Slovanu. Jak to celé probíhalo, jak dlouho to trvalo a jak jsi spokojen s tím, jaké podmínky ti Slovan nabídl? Tak podmínky Slovan nabídl skvěle. Já jsem velice rád, že to všechno dopadlo, že se to dotáhlo a spolupráce vlastně vedení Slovanu se mnou i s panem Nehodou, který mě zastupuje, byly super a všechno probíhalo dobře. Vlastně hned po skončení sezóny se to všechno začalo řešit, kde tam byla ta opce, Slovan to hnedka doladil a uplatnil a myslím si, že teďka to všechno bude probíhat dobře. Upsal ses na několik let, znamená to, že fanoušci si mohou zvyknout na tvé nadstandardní výkony. Jaké cíle jsi dal pro toto angažmá? Tak cíle, tak určitě bych chtěl pravidelně hrát. Tenhle rok se mi docela povedl, odehrál jsem skoro většinu utkání. Měl jsem ještě mistrovství světa mezi tím a myslím, že se mi to povedlo. A doufám, že jestli budu hrát takhle a trenér mi bude dávat šanci, že to bude dobrý. A chtěl bych samozřejmě nastupovat v základu a chtěl bych Slovanu pomáhat, aby byli co nejvýš. Máš za sebou více jak 2 týdny přípravy, jak ji zatím zvládáš a co říkáš na to, jaký kolektiv se tu tvoří? Ta kolektiv je výborný, přišel Jirka Steiner, myslím si, že to bude ještě lepší, jako my jsme tady jako rodina, myslím, že to zvládáme dobře, ta příprava, vlastně začali jsme na kolech, byla náročná, teďka jsme už přešli do toho ladění nějaký herní věci, včera jsme byli na turnaji a myslím si, že už to bude dobrý. Jak by si hodnotil ten turnaj v Nové Včelnici? Tak vlastně hráli jsme s Brnem, dali jsme 3 branky, žádný jsme neinkasovali, jak si myslím, že to bylo dobrý, ten první zápas. Vlastně ve finále jsme porazili Slávii 2-1, dostali jsme akorát gól ze standardky, nějaký větší chyby tam nebyly a myslím, že na začátek to byl dobrý start.